Představujeme rádce pro vaši nemovitost. Co nebo kdo to je? Představte si, že si kupujete bydlení a jste v tom úplně sami. Sami si musíte správný byt najít, sami si vyhádat podmínky i vyběhat všechny dokumenty. A přitom to děláte poprvé, možná podruhé v životě. Proti vám stojí prodávající, jeho právník, jeho poradce. Ale na své straně stojíte jen vy sami. Taková pravidla hry se nám nelíbí a proto je kompletně měníme. Na vaši stranu postavíme hned 5 odborníků s jediným cílem – bojovat za vás a dohodnout vám co nejlepší podmínky koupě nemovitosti. A to bez dodatečných nákladů. Jak to děláme? Nejprve, chcete-li, s vámi správnou nemovitost vyhledáme. Potom si vybraný byt nebo dům pěkně proklepneme. A to doslova. Technik odhalí i to, co na první pohled vidět není. Následně pro vás vyjednáme férové podmínky, především reálnou cenu. A když bude vše v pořádku, zařídíme odhad i kontrolu smluv tak, aby hypotéka na koupi i samotná koupě proběhly hladce a v pořádku. 5 rádců dobojovalo a vy máte klíč od svého vysněného bydlení za nejlepších možných podmínek. Navíc vás jejich pomoc nestála nic, pokud nevyjednali lepší cenu nemovitosti. A pokud ano, s rádcem se o část vyjednané slevy jednoduše podělíte. Rádce tak zcela mění pravidla hry nákupu nemovitosti. Ve prospěch všech, kdo chtějí férové podmínky a nechtějí v tom být sami. Zavolejte rádci dnes a nechte si nezávazně zkontrolovat cenu vybrané nemovitosti.